Se Šárkou jsme se poznali tak, že jsem ztratil mnohokrát čip do fabriky a vždycky jsem si k ní přišel a pak už jsem to v podstatě ztrácel dost na schvál, abych ji vlastně jenom viděl. Vlastně mě ukecal. Ukecal mě v první večeři, pak já jsem ukecala ke kinu. Byl to boj, ale dopadlo to dobře. Tak kdybych měl Šárku definovat třema slovy, tak první by byla tolerantnost, druhá by byla upřímnost a třetí slovo by byl obrovský zápal, který má, protože kdyby ho neměla, tak spolu nikdy nebudem, protože by to nevydržela. A to platí o té toleranci. Je hrozně dobrosrdečnej. Doufám, že mě má moc rád. Že se vždycky dokážeme shodnout na všem. Je milej, příjemnej, má dobrý kamarády, dá se na něj spolehnout. A i když je bordelář, tak ho mám strašně moc rád. Thank you.